doma, ne, tak budu pařit, až budu žlázy vařit, ve. Z měšanku si dám teraz. Máš si dát samuraja, alebo... Jak chceš? Jako můžeš zkusit jiný postavy, viď? Jako třeba ti něco sedne. Co ty víš? Já nevím, dokud to nevyzkoušíš, tak to prostě ne to. Tohle to, teď dneska jsem se zrovna bavil s brigádníkem. A říkám mu, nebo on na mě něco ve stylu, jakože že zkoušel hrát For Honor. A že ho to nebavilo, protože mu to nešlo. A já mu říkám, kámo, ale tak to taky musíš jako hrát díl jak jeden den, jako. A zkusit víc postav, než jenom jednu třeba, nebo dvě. A on na mě, tam je jako víc postav, jo. Já říkám, no tam je 26 postav, kámo. Ale možná, že on hrál kampaň, víš? Ne, hrál normálně For Honor, já jsem se ptal, co hrál, jestli kampaň, nebo jako normálně proti, jako proti hráčům. A tak ono i proti těm botům, když to neumíš, nehraješ, je jako docela těžký, ale víš, jako prostě, místo toho, aby se ty lidi snažili. Tak to hned nechají tak. Jo. Idem na C-čko, hej. Kyoshin, vole. Kamo, Kyoshin, kamo, on neumí nic jiného než... Zas ten jejich podělaný... Počkej, ne, ne, hej, přesně, to jsem nikdo povedal. No, já jsem čekal. A ještě. Počkej, já bych si zase setníka a ukázal bych jim velké, čemu říkám, že pracuji. Kopečku. Mám tě, blbečku. Dobře, bod nám obsadil Bčko. A já dám ber, aha, tu je týpek. Kamu? Kokot bod mu dává. Kamo! Ten Kyoshin je taká sračka! Bod mi odjebal oného. A Kyoshin mi jde sem. Že je to strašný noob, že umí jenom jedno kombo, že používá jenom jedno kombo. A že nic jiného neumí na to, jaký má prestiž. Že má prestiž takový a makový a dává. Debil to. Vládaš, či chceš pomoc? Nevím. Jdem, ono, Bčko obsadit. No, bohužel, umřel jsem ve na Gryfonu. Hele, máme proti sobě Čecha. Vím. Co obsazuješ? Cčko? Bčko. Jo, Bčko. Jdem na Cčko akorát. Tak pojď, já tady mám Gryfona. Možná jsem potřebuji help. Jadla
paráda. Nesnáším Gryfona, vole, proti gladiátorovi. Což vlastně to je. Rozjebáno. Já jsem. Aha, bobr! Hele bobr, hele bobře, bobr! Nazdar. Bobr. Kokos, na čo utěkáš? Kamu mě rozhybává, vole, 19 level Gryfon prostě do piči. Asi to s něj vím dobře hrát. No asi očividně. Ale Gryfon je strašná píč, rakovina, vole. No jasně, no jasně. Ty jsi kokos, kámo. Přišel mi do zadky Yoshin a zabil mě, jenom proto, protože mi rozjebal skoro celý healy ten, jo. Gryfon. Jinak to, kámo. Jinak jako neudělal on vůbec nic. On jenom přišel a seknul mě dozad. Zabil to, jo. Kdyby se mal samuraja, tak ležíš teraz ty tam. Tě zabil Kyoshin, ne? Je, on je ten s halapartňou. Jo, nájezdník. Teda vykonavatel. Lovebringer. To by řekl Mára. Zvládáš on to? Šaman... Kamu ta šamanka ubírá nějak moc, ne? Čekaj, trošku tě podporím. Jo, všem to je, ve. Ale otvírám... Dobrý. Může se na to její to krvácení, že je vypadlaný, nevím. Ona celá by se měla jít zahrabat, takže... Ne, já hraju gladiátora, víš? Teďka. A jako první hru, co jsme hráli s Marfim, mi to docela za... Jenomže prostě přijde mi, že ten gladiátor neumí nic vyblokovat, kámo, je strašně pomalý na ty... No jo. Jsem mrtvej, jsem popravený. Po straně Gryfon. Můžem to jít. Lež. No, už jako ležím na fur, takže... Ale hevrel jsem mě přátelovi. No, Marfil, tohle... Umírá ti druhej. Ten tam má dva. Ten dostává, vole. Tam má Gryfona a vykonavatele, jsi sám. Že ho popravěj. Hele, to je Čech. To je ten Čech, jak jsem to říkal. Jo, Kyoshin, jo. To je ten Kyoshin, kamo. Maro, Maro, Bobr, chceš něco říct? Hrál proti nám Kyoshin. A možná, že to byl Čech. Jo. A normálně on používal only one combo. Což je taký? Cčko. Cčko a do toho, vole, pravý. Nebo to levý, já nevím teď, na který.